Pláce 2, který za chvíli uvidíte, nám natočil pan Zdeněk Hovůrka a vlastně je to pohled z dronu na Vrtnici. Jedna část poslouchat vyprávění a druhá část si můžete prohlížet výstavu šicích strojů, kterou jsme dostali jako město od pana Miloše Pokorného a jeho bratra. Takže nám tady zůstane, si myslím, velké dědictví do budoucna. A potom se postupně přesuňte dolů mezi vlastně naši expozici řemesel, kde vám budou postupně ukazovat na jednotlivých stanovištích různá řemesla, budete tam mít výrobu vlnu. Především o to se zasloužil a vlastně i o ten dnešní den pan Jiří Měsic s manželkou Muzeum Poloslaví. Dále samozřejmě pro Vrtnici je velmi důležité kožešnictví, takže tady vlastně Hanička Tesařová Rušerová bude ukazovat, jak se ší kůže ručně. Potom zde máme ze střední školy střeště, kde bude ukázka výroby marcipánů. Dále zde máme pana Fusila, řezbářství uvidíte. Zastavte se u školy, kde děti formou zajímavého kvízu s vámi také budou hovořit a povídat si o těch našich školách, o našem školství. A potom zde máme ještě perleťářství, takže z muzea z Předína. Zde máme zastoupení, takže tomu se určitě taky věnujte. A co ještě? Vrtnické perničky, perníkářství, tam máme řemeslo. A já jsem se vlastně teprve před týdnem dozvěděla, že Vrtnici se věnují perníkářství děvčata Špejtkovi. Takže ty nám předvedou zdobení perníčků, dělají nádherné perníčky z Vrtnice.